den, vážení přátelé. Povídám si s mojí láskou Maruškou. Maruško, řekni mi, co si myslím. Jsem u tebe, Rudo, jen já a zvaní. Říkej mi, Maruško, něco, ať tu nejsem sám. Rudo, tak se jdi projít, budeš aspoň dobře spát. Pak mě ale nezbudí, když budu potřebovat. Ale neboj, vždycky jsem tě zbudila. To já vím, lásko, že použiješ tvoje vibrace duchovní. Tak mi řekni něco krásného. Rudo, vidím, že jsi si udělal obrázek a máš radost, jak se usmívám. To je, Maruško, vzpomínka. Sice museli jsme překonat od našich blízkých pohromu, ale naše láska nás spojovala ve štěstí a radost, tak jak tě vidím usměvavou. Ten zázrak si musím moc prožívat a nahrazuje mi to, co nevidím. Povídej mi, co pro mě máš. Rudo, dávám ti vibrace, jak si přeješ, abych si byl připraven, až pro tebe s Pánem Bohem přijdu. Rudo můj, už to přijde. Taky, co ti poslala Mařka z Izraele, je znamení, že už to přichází. Ty, Rudo, všechno víš a říkáš lidem pravdu. Teď vidím, jak posloucháš altaru. Ne, alatru. Tak vidíš, jak jsou informace o andělích zkresleny. Oni kněží všechno překroutili, aby lidé se nedozvěděli pravdu, pak by to byl jejich konec a lidé by jim nevěřili. Ale Rudo, teď už se lidé doví všechno, až budou vidět, co jsou kněží a jak se napravujou. Maruško, řekni mi, co mám dělat, než pro mě přijdete. Rudo, děláš stejně dost na tvůj věk. Teď taky vidíš, jak víc se lidé zajímají o to, co jim říkáš. Rudo, když tě poslechnou, tak ti budou moc vděční, co jsi jim říkal. Co říkají naše děvčata? Teď jsem zveřejnil opět, co mi dříve říkali, když mě ještě učili řeči. Teď jsem našel ten dopis, co jsem napsal tvojí mamince, když tady byla vedle nás a Božena chodila se chodila vyspat a brala na ní peníze od sociálky. Pak Božena mávala, co jsem si to dovolil. Tak to přepíšu, kdyby se dopis ztratil. Toto jsem napsal, krátce po Marušce, když mi odešla její mamince. Je to takové vyznání a
Byla to taková moje povinnost udělat něco pro dobro. Zla bylo dost. Tak jsem to přepsal, co tehdy jsem splodil, aniž bych ještě vůbec věděl, co na mě od Pána Boha čeká. Maminko a babičko Marušky, přivedla jste na svět Marušku, moji manželku. Byli jsme spolu 47 let a 50 roků s vojnou a před, když jsme se poznali. Byla pro mě to nejdražší, nejkrásnější a nejvzácnější, co jsem v životě měl. Miloval a miluji ji celým svým srdcem. Vím, že se na mě a děti dívá z nebeského ráje. To vy ale říct nemůžete. Vy jste si vybrali peklo. Děkuji vám, že jste přivedla na svět tak vzácnou ženu. Byla po tatínkovi, což musel být bezvadný člověk. A ona byla po něm. Vím, že našla doma na nebi svého tatínka a budou žít věčný život v dalším životě. Také si konečně oddychla od vašeho svinstva, které jste všichni na ní napáchali. Moje jediné přání je, abych se s ní v nebeském ráji sešel a žili jsme spolu další životy, kde už vaše nenávist k ní nebude a budeme žít v pohodě a spolu ten nejkrásnější život. Tak to jsem napsal, když jsem ještě netušil, co mi Pán Bůh připravuje a co na mě čeká. Tak dnes vím, že budu s Maruškou žít věčný život tam v našem domově. A ty, co ubližovali, se napravují, ale mezi takovými, co páchají takové zlo, jako je Marušky maminka a můj bratr Karel, a ty, co jsou na zemi, na ty to čeká. Ale to si všechno sami sobě přivodili svým špatným chováním k bližním. Tak vám všem lidem pořád připomínám, odpusťte tomu nejhoršímu nepříteli, co na vás napáchal, a také odpusťte sami sobě. A požádejte o odpuštění, pakliže jste někomu nějaké špatné věci učinili. A pak vstoupíte čistí do světa našeho domova, kde je jen krásný život v lásce a kráse, bez takových, co nyní na vás páchají to, co se děje. Ale oni ani netuší, co na ně čeká, až přijde změna, a ta je hodně blízko. Proto žijte láskou a neobávejte se změny. Bude se žít
jen v pravdě a lásce. Život člověka nikdy nekončí. Na zemi, dokud člověk nepochopí, co je život a jak funguje, pak už zůstává doma a nemusí se vracet na zem. Také vám chci říci, že žijí na jiných planetách lidé a také chamtivci, kteří chtějí po změně uloupit naší zemi. Nemají ale šanci. Pán Bůh už dříve všechno nejen ví, ale pro lidstvo našeho druhu zajistil proti uloupení, kde žijeme a učíme se. Tak jsem trochu zopakoval, co stejně říkám ve videích, když mě to učili všichni učitelé, mistři a průvodci. Maruška a děvčata, Marienka, Matinka a Mařenka, andělé, kteří mě všichni provázejí životem na zemi. Mám proto krásný život, dokud jsem ještě na zemi. Nejlepší učitel mi je Pán Bůh. Proto se těším na spolupráci s Pánem Bohem. Každému bych přál to, co jsem dostal od Pána Boha, a jaké je krásné povídat s Pánem Bohem, Panem Ježíšem a všemi učiteli. Rád se potkám se všemi lidmi, kteří uvěřili, co vám říkám. Vím, jak vás všichni mocnáři oblbují ke své chamtivosti, ale budete mít radost, jak skončili. Nenechte na sobě páchat tu genocidu, co na vás páchají, a vynucují si nesmyslnou poslušnost. Již je vše blízko a skončejí. Přeji vám všem lidem jen krásný život v lásce a radosti, na co všichni čekáme, že přijde záchrana z nebe našeho domova. Jinak nás už nic a nikdo nezachrání a chtějí si z nás udělat poslušné ovce ještě k jejich většímu zbohatnutí. Nevystavujte se těmto vlkům násilí. Oni jsou připraveni vás smést, mají zbraně, techniku a vojsko, které už nyní používají. Věřte, co vám říkám, že změna je blízko a ta udělá se všemi vlky pořádek, až se podivíte, jak. Také budeme lidé po změně na andělské úrovni vědění a už nikdy nebude otroky mocných na tisíc let, a to vím, to mi Pán Bůh dal skončit se zlem a ty, co ho páchají, a můj čas je také blízko.
že mě pán Bůh povolá na moji práci viz videa. Tak mám radost, že více čtete, co vám říkám, a budete moc překvapeni, jakou pravdu. Tak žijte láskou a nebudete překvapeni. Budou překvapeni ti, co neuvěří, a to bude ten mumraj, co mi říkali učitelé, mocní archandělé. Přeji vám všem lidem krásný život v novém životě. Rudolf.